Horí. Slalom. Horí, tunel. Tunel. Horí. Láska. Horí. Hop, tunel. Tunel. Čas. Horí. Slalom. Tunel. Hop. Horí. Toč. Láska. Tunel. Moč, dělej do prdele, pohni! Horí. Slalom. Ne. Jenom ten slalom, Ivi, oprav ten náběh, ať na svou vědomí. Slalom. Ne. Slalom. Super, paráda. To je šikovná, výborně, tak ještě jednou. Horí. Slalom. Horí. Slalom, ne. Zavolej si na ní znova, Ivi, ještě jednou. Korí, po té skočce, korí, kontakt na sebe a pak slalom. Jo. Neposílej tam tak brzo. Horí. Slalom. Výborně. Horí, tunel. Hop, tunel. Super. Láska. Výborně. Čekej. Horí. Tunel. Pojď. Tunel. Výborně. Čet. Horí, slalom. Ty vole! Pojď. Tunel. Pojď. Slalom. Výborně. Jak to střelím, co to děláš? Kde jsem se plachla? No to teda hodně blbě teda. Tunel. Že ta skleróza nebolí. Pojď. Slalom. Tunel. Pojď. Tunel. Výborně. Okolo, oprav si to. Ivi, oprav si to okolo. Neopravím. Okolo. No, jenže stůj. Teď si opravila něco, co bylo úplně jiná situace. Jo, protože teď ti doskočila úplně a šla ti jenom. Tak, to je ono. Super, šikovná. Vidíš s tou skočkou, 120. Okolo. Horí. Já jsem se měla otočit. Já žijím. Jsem doma. Okolo. Horí. Toč. Lávka. Čekej. Pojď. Tunel. Výborně. Wow! Tunel. Flákáš. Ne, ty to flákáš. No, mnohokrát to ženou. No tak teď jako nevím, jestli zrovna jako byla úplně natažená. Oni na takových krovích, to taky prachty. Tam se nějaký pytlík hodí do toho